Divadlo Kvelp, tedy přesněji divadlo Kvelp Teatr, se skládá asi z 6 členů plus hrajících hostů. 6 stálých členů divadla Kvelp mohu vyjmenovat, jsou to Zuzana Tampierová, Jakub Lada Vavřina, Pavel Lukas, Madla Doskočilová, Marek Menčík a Pinta. Další vlastně herci, kteří s námi hrají, jsou herci ostatních divadel, ať českobudějovických, nebo pražských, nebo dalších, kteří s námi hostují v různých inscenacích. Divadlo Kvelp jezdí se svými tituly a představeními po celé Evropě. Jsou to převážně pouliční představení, velká plenérová představení, třeba jako tady na Nautilus Zoom, nebo máme obrovského anděla 13metrového, ale na druhou stranu zase jezdíme s malinkýma loutečkama domácího divadla. Druh našeho divadla vlastně je převážně pouliční divadlo, alternativní divadlo. Jsme, dalo by se říct, divadlem, které není dotováno, vlastně živíme se tím, co vyděláme hraním, jezdíme s dodávkou, nemáme vlastně svoji stálou scénu, máme jenom zkušebny, sklady a ateliéry. Jsme z Českých Budějovic a vlastně navštěvujeme všechny města v republice. Inscenace divadla Kvelp si celý de facto soubor vyrábí a vymýšlí sám. Jedná se především o autorská představení. Výrobu si vlastně děláme sami, režii si děláme sami, dramaturgii. Vesměs oslovujeme jiné firmy jedině v případě, když se jedná o třeba design webu a tak dále. Jinak vlastně samotná představení si dáváme dokupy sami úplně. Na tom je hlavně založený vlastně, dalo by se říct, filozofický směr našeho divadla. Nedá se říct, že by to bylo, každý dělá všechno, ale je to vlastně o tom, aby vlastně ty lidi se naučili kouknout se tak nějak do všeho, aby věděli, o co jde, aby vlastně ten herec taky věděl, co je to nakládat materiál, nakládat ty věci, s kterými hraje, abych k tím taky měl ten patřičný vztah, aby to nebylo jenom o tom dohraju, položím a čau. Divadlo Kvelp se zúčastnilo Volkrova Prostějova proto, abychom zde tak nějak, řekl bych, zviditelnili festival poezie, abychom zde svojí tříkolkou na Nautilus Zoom představili Volkrův Prostějov všem občanům města Prostějova. Každé ráno a odpoledne jsme zde jezdili s tříkolkou a hráli jsme představení Nautilus Zoom. Na Volkrově Prostějově jsme už asi po 4. Vždy zde uvádíme některá představení divadla Kvelp. A to proto, myslím si, že naše představení mají, řekl bych, hluboký vztah k poezii, protože v našich představeních je spoustu, řekl bych, humoru, metafor a nadhledu. A to si myslím, že s poezií souvisí hodně. Řekl bych, že diváci Volkrova Prostějova a vůbec prostějovští mají krásný vztah k tomuto festivalu. Je to vidět na tom, že navštěvují vlastně jak samotný program Volkrova Prostějova, tak představení, které k tomu patří.